Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 948. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. Tady se zrovna vyváží odpadky. Metako. Bohužel to nevím, kde tahle firma je aktivní. Koukám, že ji docela pronásledujeme. Cedule, super. Křtětice protivín. Protivín je u písku, myslím. Jo, je tady. Do protivína 6. Kdybych našel křtětice. Jsou číčenice, čavině, radčice, chvaletice, pohorovice, křtětice. Do křtětic kilometr. Na protivín musím odbočit doleva. To znamená, budem v kloubu. To je hodně originální název. Do křtětic rovně. No, vychází to tak. A jenom kilometr do křtětic. Takže bych si tím byl nějak vyloženě jistý, se říct nedá. Máte tady ten křížek, máte. Tak to mě trošku utvrdilo. Dobrý. Pohorovice nakonec. Okres Strakonice. Tak. 85 obyvatel. Tak to je hodně malý. Mají tady žirafů. A je to něco trošičku v rámci možností většího. Budějovice trhové sviny. No, zbytek nevidíme, protože je to rozmazaný. Velešín svatý Ján nad Malší. Oj. No, to bude veselý. Ale jenom kilometr. To by nemuselo být zas tak náročný. Každopádně. Budějovice 19, trhové sviny 8. A teď potřebuju najít Malši. Měla týc tady. Ne, to je Černá. Trhové sviny jsou stejným směrem jako Budějice. Hele, svatý Jan nad Malší. A tudy dojedu do Velšína. Super. Takže my možná budeme v Ločenici. Nebo Ločenicích. Těžko říct. Na Ločenicích. To by mi tak sedělo. Jo, to sedí, protože tady je ten střed zelený. Ločenice, okres České Budějovice. Kolik mají? 778. Skoro tisícovka. Začínáme u křížku. V obci. A, to jsem nechtěl. Troubky. To jsou ty troubky. Troubky Slížany. Jako Morkovice Slížany? Ty Morkovice Slížany, ty jsou kde? To je D1 nebo 46? Morkovice Slížany, ty jsou někde tady. Ještě tak vědět, kde Slížany. Ani než jsou to ty Morkovice Slížany. A ty by měly být někde tady. Teď možná úplně plýtvám časem.
se slížany, jsem si fakt myslel, že jsou někde tady. Jsou tady. Jsou tady morkovice slížany. Tak a teď ještě otázka, jestli jsou to ty slížany. Protože tady jsou jenom slížany. Troubky. No vida. Takže vyplatilo se to. A my jsme teda tady podle všeho. To by tak asi sedělo. Troubky z Dislavice. Z tohohle mám radost. Protože tady to úplně nebylo jasný, ale povedlo se to. Oh, něco pěkně, taky hezky většího. Nevím teda zatím, co to je, protože tohle neznám. Docela v kopci bych řekl. Brno Boskovice, Hodonín Křtenov. No, já si myslím, že to bude ten Hodonín na silnici 1/19. Protože Brno 50, Boskovice 22, to by mi tam tak sedělo. To znamená... Kunštát? To ne, Boskovice z něj nejsou 22. Možná Olešnice? Jo, tady je Křtěnov. Jo, takže to bude Olešnice podle všeho. Tady bude ulice Křtěnovská, jestli se nepletu. Tak tam jsem nebyl. Nikdy zatím. Křtěnovská a generála Čápka. Jo, to sedí. Tak, Olešnice, okres Blansko. Dobrý, konce vesnice roku 1999. A dosáhla téhož roku povýšení na město, no tak to vidíte, 16 obyvatel. Poslední kolo dneska, tohle bude menší obec. Už je vidět teď a Stehlovice. Zkusíme se vrátit. To vypadá, že tady si moc nepomůžeme asi. Stehlovice nemají žádnou křižovatku. Žádnou směrovku, která by nám pomohla. Ale výhoda je, že pojedeme z kopce. To se vždycky hodí. A jeden vedle železnice. To bude pro orientaci taky dobrý. Máme ji po levý ruce. A vyjíždíme do Jetětice. Nebo Jetětic. To je taky možnost. Bechyně. Se podívali k Bechyni, jestli tam nejsou Jetětice. Je tam železnice. To znamená, jestli to bude ještě ta Křižíkova. Zdá se, že ne. Dobře, takže budeme asi někde dál. Tady jako ta železnice moc blízko jinak ne... Hele, Jetětice! Super! A my jsme přijeli o Stehlovic. Jasně, to znamená, že teď jsme tady. Stehlovice, okres Písek. 88 obyvatel. A máme hotovo. Dneska jsme se teda docela drželi na jihu České republiky. Nejsevernější byla tady ta Olešnice. No a já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru. A abyste měli jistotu, že vás opravdu YouTube upozorní na každé nově nahrané video, tak po odběru ještě zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.